akorát ten nohy, tam mohla jít do účka ještě. Víš, jak se zdržel, tak ho dát tam. A tam ten vůbec nedržel. Ale právě když vystoupil, jak možná až nahoru. Víš, jenom se přichytnout a potáhnout ještě ruku jeden, víš. Šlo. Pojď, René, pojď, nohy. Pěkně. Přehledem. Hezky, René, hezky. A pojď, René, pojď. Pojď, Renku, pojď. Kousek ještě. To se musí chytit oběma. A ještě druhou.